A protože jsem tady byla poprvé a vlastně naposledy před 9 lety, takže jsem se na něj přišla podívat. A hlavně si myslím, že to asi není ostuda přijmout pozvání k němu. Doufám, že nebudu odcházet naštvaná. On dokáže být někdy nepříjemný. Vím úplně přesně. A bude se mě ptát, jaký je rozdíl mezi fotbalistou a hokejistou. Bude hrozně překvapený, že ještě jsem za těch skoro 10 let nedostala rozum. A nezačala jsem chodit s někým normálním. A samozřejmě se bude asi rýpat a do toho, jak se teď psalo o tom, že jako jsem vzdala svoji kariéru, takže jsem si jako na 1000% jistá, že to budou tyhle ty tři věci. Kdo z hostů mu odmítnul? Kdo jsem prostě nechtěl přijít? To by mě zajímalo. Nemusel bych mi říkat proč, to bych si zřejmě domyslela sama. Je mi zima. Je mi zima a jinak jako docela se těším, protože vlastně já jsem natáčela, lítala tady moucha, já jsem natáčela před těma 9 lety ještě v jiném divadle, bylo to vlastně pro jinou televizi, tak tady je to trošičku jiný, tak nevím, no, těším se. Já se hlavně těším na ty zvířata, co tady budou.